Zásah ve specifickém prostředí výletní lodi si v říjnu na Brněnské přehradě nacvičovali týmy zásahových jednotek z celé České republiky a z útvaru rychlého nasazení. Policejní specialisté trénovali převzetí kontroly nad obsazenou lodí v různých situacích. Od jednoduššího vstupu na kotvící loď v přístavišti, přes stíhání a výsadek ze člunů až ke slanění na plovoucí loď z vrtulníku. Podívejte se na sestřih z práce elitních policejních jednotek.